Mistr Kubelík menu. Objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. A pálí si úplně jako pro mě kremská hořčice je strop. Ty vole, tohle pálí jak smíjavo. Aperol jsem si hrozně omlouval. Aperol. Takže vypadám jak nejlepší kamoš Pavla Vítka, ale 10krát mě vykradli autorádio. Jo? Apeluju na vás, vole Žižkováci, vraťte mě to, vole, aspoň něco. To vole. Toto, že není normální, to, co máš ty, vole, není normální. Jo? Všichni musíme troubit. A já můžu tady ukázat tohle, nebo jsem to ukázal. Co bys dělal, kdyby přišla zombie apokalypsa? Tak Petře, já tě tady moc vítám, na domácí půdě tvojí teda. Moje první otázka, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Ahoj, děkuju moc za pozvání. Už po té kariéře teďka rád vyhledávám právě besedy a chodím do škol hodně a i v kriminále jsem byl na besedě třeba různý tady talk show. Baví mě to, protože mám rád srandu, mám rád lidi, ale dneska jsem nervóznější jak nikdy jindy, protože já úplně nenávidím pálivý jídla. Jsi vybral dobrý pozor. Trošku mám problém s česnekem, jako trošičku. Není to vůbec kvůli žádnému líbání, není to kvůli ničemu, prostě česnek celkově mám hrát jenom zlehka v jídlech. A pálivý si úplně, jako pro mě kremská hořčice je strop, jo? Která jako takový to, jak si dáš hodně a vyteče ti to slzy a tohle. Mm-hmm. Kremská hořčice u mě končí, ale pozor, musí to být ještě namíchaný trošku splnotučno, když jim teda párek. Jo? Takže dneska vůbec nevím, do čeho jdu. Ale proč ne, pojďme to zkusit. Převládá pořád to, co miluju ve svém životě. Krom žen, fotbalu, tak je to jídlo, které je pro mě úplně jakoby největší koníček. To já jsem prostě... Ale pozor, stará škola, já miluji vlašáky, Paříže, no, pochoutkový, jo, s rohlíkem, ne žádnou lžičkou, že to nabíráš v autě, padá ti ten hrášek dolů. Jo? Takže to jsou klasika, moje... Klasika, rohlíková lžička, ta je nejlepší. Chlebičky, jo, vajíčkovej, tuňáková, rybí pomazánky. Svíčkový guláše, takže ač paradoxně jsem bývalý profík jakoby ve sportu 20 let, tak jsem s tím měl vždycky jakoby problém, protože přibírám, vždycky jsem přibíral, takže z tohohle důvodu to se stane. Jsem zaplatil strašně moc pokut, takže ještě jednou díky za pozvání, ale vůbec nevím, co mě čeká. Díval jsem se na nějaké věci ohledně některých hostů, všichni to přežili. Přežili to všichni. Ale musíš, pozor, jsi tady fotbalista, strašně nás bolí, když nás někdo kopne třeba. Jo. No já vím, no. Takže to může se stát, že budu brečet. To je taková kremská hořčice. A je to teda nejmíň? Je to nejmíň, to je základ. To je kremská hořčice, jo? Kremská hořčice, to vlastně já ti budu věřit, nepálí. Odkud jsi? Já jsem ze Vsetína. Ty vole, ty jsi ještě Morava, tak? No však, počkej, k tomu kdybys byl Pražák, tak ti to nevěří. No právě. Tady v Brně máme takové, jako, že my moc Pražákům nevěříme. Ty byl zatím dobrý. No vidíš, že? Čoče, no už to trošku jako cítím. Já jsem vlastně chtěl začít, tak já začínám většinou zlehka, já jsem chtěl říct, že já jsem jako hrdý Valach, tím jsem se chtěl představit, aby si nemyslel, že tady sedíš s Pražákem. No na Valaších se ví, Ostrava porazila Chlast, abyste s nima remizovali. No právě, no. Já jsem to řekl, abych tady nedostal kríglem do oka, víš, jako třeba v Brně. Tam, je to 14 dní, co jsem tam byl a nejčastější slovo, dáš si? No, řekl. Věta, ne slovo, dáš si? No, jo? No, my tam tím navazujeme konverzaci. A druhá je, no tak snad nebudeš kulhat. Nechápu, jak ty lidi tam můžou dechat. Tak, jako. A kulhal jsi někdy? Nekulhal. No, já to moc nemám rád, tu Slivovicu. Počkej, jak nemáš rád Slivovicu? Ne, nemám, ty vole. Pak jsem hrál ještě na Slovácku, jako v Uherském Hradišti. Tam se polívali borci před špilem, smrděli jak svině. Já říkám, vole, já jsem se spíš vonil. Prostě no. Jsou takový trošku, jakoby, Playboy, jiný fotbalista. Ale Slivovica samozřejmě miluju, když jsou nemocnej, tak mě z toho dostává. Takže mám ho doma vždycky, ale není to jako moje šálek kávy, já mám rád pivko. A mám rád, teď jsem si hrozně, můžu tady říct nějaký jakoby alkohol? Můžeš všecko. Jo? Tak jestli nejsme nějak jakoby striktně. Ty už to trošku pálí, jako mimochodem. A tak to tě čeká. Hezké odpoledne. Miluju, což se ke mně tak jako hodí, že já jsem takový trošku jiný. Aperol jsem si hrozně omlouval. Takže vypadám jak nejlepší kamoš Pavla Vítka, ale... Počkej, ty vole, teď Aperol chutná jak motorový olej. No, je to, říkám, jako nehledejme v tom nic. Jako prostě manželka mě vzala před 5 rokama
na lyže a tam jsem si to v Rakousku dal a říkal jsem, tyhle, to je super. A myslel jsem si, že to je nějaký sirup, jako, že to no, je, prostě to bylo tak chutná, že jo, jako, je to sladký, jak směl. No a tak samozřejmě po 15 už to nebylo tak úplně, jako, bylo to fajn a už se jezdilo hůř teda. Počkej, no. Jako chceš říct, že jsi ožral s Aperol? Ožral jsem se s Aperol. A to musí strašně, být ale strašná kocovina. Strašně sladký, vysereš kostku cukru druhý den. Nevadí ti, že takhle mluvím zprostě. Ne, naopak, já mám rád. Navazuju jako nějakou takovou domácí konverzaci. Ano. A nebo jsem takhle zvyklý jakoby mluvit, takže Aperol, pivko, no a vínečko, ale člověče slivovica, musím si to dát, abych ty valachy tam neurazil, tak jsem si vždycky jako dál. Ale není to úplně jako, že vím, že oni to fakt mají národní pití. No. Tak, a když už si dáš 20, tak pak už ti to začne chutnat. No, to už ani nevnímáš. Hele, já jsem zbrojovák, víc zbrojováčka je taková trošku mě přijde tadle. Takže jdu na to, přátelé. No. Je to dobrý. Tak jde o to, abys prošel všechno druhé. Pálivé a pak druhé. Se dostaneš do Síně slávy, že? To byl můj sen. Síně slávy hlavně bude zítra ráno. Tyvo. Většinou je to vrchol kariéry, vrchol kariéry těch lidí. Jako, takže. Síně slávy bude... Nejčastější slovo zítra ráno bude už dost. Ale můžeš si tam na záchod zítra pustit třeba zbrojováckou hymnu, jako to, kde nakopne. Ty bude to spíš skutra, vole. Jakože how much is the fish, jo, nebo? Třeba. Kdyby tě třeba někdo jako úplně neznal, což tady v Brně si myslím, že to nemůžeme. To se nestává vůbec. Protože jsem mimochodem zjistil... Ach, a může se stát, že přijede ten borec, co zve na tu loď v té Praze, vole. Tak ten tě neznal. Ale ty mi tady nechceme. No, protože ty tady, jsem zjistil, to jsem nevěděl, že tady jezdíš prej po šalinách, tady všude si vylepený prej. No, tak samozřejmě, hele, pojďme si to nastavit, já nejsem žádný inženýr. Ne? Využívám trošku takové nějaké té popularity po tom fotbale a tak dále, tak samozřejmě součástí mého živobytí je nějaká reklama. Tím, že tady mám strašně moc kamarádů a jsou tady místňák, tak konkrétně tohle je reklama pro mého kamaráda, který mě oslovil před 6 rokama. Když jsem dělal rozlučku s kariérou, jestli bych mu nepohl rozjet jakoby tváří firmu na mobilní telefony. Jenomže jsem nevěděl, že on to bude dělat až tak ve velkým, že se mu začne tolik dařit. Jo, taky by mě mohl z toho něco dát, kurva. Čekaj, ty tady jezdíš po šalinách, nic, no, jen tak no, jako... No tak samozřejmě, ono taky, no, to má svoje výhody a nevýhody, jo, můžeš někde machrovat, jo, pak tam nevidíš, že tam máš oči, vole, tam máš, jsi přeškrtlé, známe politiky, ty no. Si dají billboardy a mají fosa a mají tam nějaký různý nápisy, nevadí a tak. Snad příště. No, takže dálnice. To je jenom na vysvětlenou moje šaliny a nebo moje jo. Reklama. No to já jsem jen tak jako, že jsem se to dověděl až tady, když jsem se bavil s lidmi, no, že ono... jsi tady jako místní. Takže prej jsi tady populárnější, než když jsi hrál fotbal teď. Jo. To musím říct, že popularita po kariéře je lepší. I díky tomu, že samozřejmě vystupuju v televizi, v pořadech o fotbale hlavně ano. Teda. A taky proto, že se v tom jako snažím i trošku tomu věnovat, Instagram a tady ty věci. Říkám, já nejsem študovaný, já žádnou firmu nemám, já podnikám v té zábavě, protože ještě sám jakoby jsem promotér některých akcí, které se mi povedly a doufám, že povedou, že teď covid nás všechny ruční brzdu nám dal to, takže já se snažím podnikat v té zábavě, pomáhám zbrojovce a tak jako mám štěstí pořád, musím zaklepat, že ta rodina má co jíst a pít. A já jim to můžu dopřát, takže využívám té reklamy. No, no to nebylo o té reklamě, to já jsem jenom oťuknul, ale právě kdyby tě někdo neznal, tak ty jsi taky jako známý hláškař. Já jsem chtěl připomenout pár tvojich legendárních hlášek, ta nejznámější asi, kdo se vrací, nevěří svému golmanovi. To je klasika. Pak si taky řekl, s takovým vercajkem bych kariéru v pornobranži neudělal. Nevím, čeho se to týkalo. No a pak třeba, když si přebíral ocenění za gól roku, tak si taky poděkoval obráncům Bohemians, že bez jejich přičinění bys ho nezískal. Teda. A tak by mě zajímalo, teda, kam na to chodíš? Hele, já vždycky říkám, že jsem dělal elektrikáře. No. Párkrát jsem ve škole vyhodil pojistky, takže ta hlava dostala zabrat. S tím fotbalem, to jsou sami hlavičky a tak dále, občas si to trefí do ksichtu, takže se tam prostě nějak vždycky něco přeplo a vždycky jsem něco takového. Nemusím být nejlepší, stačí, že jsou nejhezčí, jsem ještě řekl. Jo. Ano. A vždycky to je reakce po fotbale, je vždycky tisková konference, tak jsem se tam třeba, měli jsem byl vybraný, jak jsem šel. Co se týče toho golmana, tak prostě
já mám nastavený život, že i když vidím, že je někdo na mě negativní, tak se to snažím odlehčit, aby on pochopil, že vlastně já se tím netrápím, že mě někdo nadává. Jo? Příklad, jedu autem, prostě vjedu mu tam, tak se mu omlouvám, jo, prostě omlouvám se, stalo se, jenomže víš, jak dneska probíhá atmosféra na silnicích, všichni musíme troubit a já můžu tady ukázat tohle, nebo jsem se to ukázal. Můžeš vlastně. Do kamery. Jo? Tak já sundám bokinko, on sundá bokinko, teď si to vyslechnu, co jsem všechno a já mu říkám, poslouche, pojedeš rovně za kilometr a půl Kaufland, jdeš do prvního patra, lékárna, jeden prášek a seš dobré. Zadělám bokinko a jedu. Prostě já se s ní nepotřebuji hrát. Já vím, že jsem to udělal, ale já už se mu nestačím omluvit, protože už je tak agresivní, že to... Takže já se snažím být takový pozitivní i v těchto věcech a vždycky na té tiskovce řeknu něco, co chci odlehčit s tím golmanem. Tam se mě prostě někdo nadával, že já se vůbec nevracím a co na to kluci. A říkám, hoši, kdo se vrací, nevěří golmanovi. Jo? Takže první věc. Pak se no ten Vercajk mě teda zaujíval. Vercajk je jednoduchý. To je to, co my chlapi nemůžeme ovlivnit, prostě naroste a tak to je. Je to jo? Tak, no. Jo, já jsem je... třeba teďka nedávno si ho nechal zmenšit, jak si na tom to... Já chci říct, že někde si stěžovala. Já chci říct, že někde mě dal a někde mě ubral svině, jo. Kurva, taky nevím, kdo to tam rozhoduje nahoře, jo. A takže zase nějaká, jo, bylo, už jsem bylo po kariéře a co teďka budu dělat, no, tak první, co mě jako zase v té palici hloupé napadlo, říkám, tak když jsem se díval v zrcadle, nebo se ne, ještě se nemusím dělat v zrcadle, ještě ho vidím, ještě takovou vanu nemám. Říkám, no tak hele, 100% jsou jisté, že s takovýmhle Vercajkem nemůžu s Rosenbergem hrát remizu, jo, takže tam by to prostě nevyšlo, takže to byla reakce zase jakoby na duchovný věk. A to třetí je tam, co jsi tam četl? To, no to bylo, že jsi poděkoval obráncům Bohemians, že se no, bez nich bys gol roku nezískal. Já jsem zpracoval na půlce hřiště balón, a ten balón jsem vedl, prostě překličkoval jsem asi 4 nebo 5 obránců a dal jsem gola, pak to byl gol roku a přišlo mi takový jakoby vtipný, protože oni mě po tom zápase, že jsem to neudělal v rychlosti a zase jo, prostě bylo tam nějaký negativno, no a ty hráči, že prostě na to nějak ty bohemáci reagovali jako, tak jako nedobře a ten trenér, takže mě jako trošku bez pokory. Jo, jsem si dovolil na ně trošku rejpnout. Kluci, děkuju, že jste se takhle poskládali, já jsem to mohl krásně projet a dát gol roku. Takže to jsou většinou reakce po nějakých, po nějakým zápase, tiskovka. No a když přejdeme ještě k tomu Maradonovi, kterého si ty sám jako zmínil, že to je tvůj asi nejoblíbenější pořád jako fotbalista. Co jste třeba spolu měli společného? Já myslím, že fotbalově, jako, já jsem si hrozně rád hrál s balonem, že taková technika s tím míčem. A myslím si, že on prostě byl ten, který po zápase šel za zábavou a to asi myslím, že já jsem úplně stejný, protože já nejsem úplně jako, že bych pil alkohol denně, ale mám rád prostě, když se po zápase, ať už se vyhrálo nebo prohrálo, jak jsme seděli tak, jak dneska sedíme tady v hospodě a probíralo se to a když se vyhrálo, tak samozřejmě se zpívalo a když se prohrálo, tak se trošku jako to bylo mírnější. Že po tom zápase, když se šlo, já jsem taková veselá kopa, mám to rád, takže myslím, že Maradona byl podobný. On vlastně umřel, není to ještě skoro rok, takže... No a on byl taky známý třeba drogama. Ale drogy co třeba drogy? Drogy jsem nikdy neskusil. Ne? V 16 jsem si zakouřil trávu. Strašně, ale šíleně prosil jsem Boha a doufám, že to dneska nebude takhle s jídlem, aby už dost, jo. A tím to vlastně skončilo, takže já jsem vlastně nikdy nemůžu říct, že jsem vyzkoušel nějaký druhý. Jsem teda kuřák, když piju, jo, to si rád zapálím cigaretku, nebo teď jsem teda přešel v tom covidu na ty elektronické. Jo, na ty elektronické. Ty IQOSky, nebo jak se to jmenuje? IQOS, myslím, že to jmenuje. No, myslím, že jo. Já už nekuřím. Ale ono to taky tak jako zvláštně jakoby smrdí. Ale zjistil jsem, že není mě potom tak špatně, protože já normálně nekouřím. Jo, já si prostě ke kafe, normálně si cigaretu, ale prostě u piva, si k tomu rád dám. No to já se právě ptám, protože já třeba, jak jsem přijel z Valašska jako do Prahy, na Žižkov, tak jsem si najednou připadal jak v Kitzbühelu, ty vole, tam sněží celý rok. Je to tam? Tam je sjezdové lyžování. Tam mě zajímalo, jak to třeba, jestli tady v Brně, nebo jako, zhráli za Žižkov, že jo, tak. Já jsem hrál za Žižkov, bydlel jsem tam no. A musel jsem se postěhovat. 10krát mě vykradli autorádio. Jo? Apeluju na vás, vole, Žižkováci, vraťte mě to, vole, aspoň něco, ty vole. Já už jsem pak jako fakt, já jsem měl Superba, tak jsem za Superbem měl takhle napsaný, nic tam není. Nic tam není. Prostě fakt 8krát zámek spravovaný, jo, nic levného a prostě nic, prostě tolikrát mě vykradli. A máš pravdu, hodně drogy. Hodně drogy, jak jsem se od tam jako postěl, se mi narodili děti,
takže jsem radši tam zmizel. Není to úplně čtvrť ideálních jako rodinných typů. Jo? Je to tam. No. Postávají na těch uličkách, jo? Teď já jsem, no to je jedno, kým je tam dvakrát přepadli, vole, svině, vole. Takže to tady vyřídit s nima už. Ne, já jsem si to s nima vyřídil. To je jako paradoxně, jo, tam přímo. Paradoxně, jak jsem byl trošku, taky jsem měl něco požito, tak on uklouzl, spadl, no a já jsem na nic nečekal, byl tam pravý nárt a dostal to přesně. No. Ale vím, že jako na mě šel, že chtěl prachy, no, tak ale měl smůlu a už jsem byl po akci, takže... takže... jsem, no ne, protože bych, jinak bych jel taxíkem, že jo? No, takže už mu dal, když nemáš cedulku, tady nic není. Všechno to, jsem to utratil v hospodě na taxále, nezbyl, jak jsem musel jít pěšky. A mě tam přepadli, já si na to pamatuju, ale dopadlo to dobře. Nevadí, že mlaskám jako? Ne, naopak, to mají to ASMR, to někteří lidi se na to dívají jenom kvůli tomu mlaskání. My to pak ohulíme, aby to... Když mlaskáš, to je vlastně, ty vlastně děkuješ, jo? Ty vlastně nemusíš říkat děkuju, uvařila jsi to dobře. To vždycky vysvětluju ženě, proč mlaskáš, mě říká. Říkám, já ti vlastně děkuju. No. Takhle, třeba v Číně se pak děkuje i dalšíma věcma, ale nevím, jestli bych do toho chodil. Jakýma? No, tak jako krkání a prdění, pak jako to je jako podsta pro toho hostitele. Ujgurů teda to je, ale... Já to už teda pálilo, ty. No to je dobře. Už jdem na tu kremskou. A já přemýšlím, do čeho bych s tebou... Jo, už vím. Hele, já to mám vlastně nadepsané, jmenuje se to Brněnští kokoti. Ten okruh. No jsem tady správně, jo. Ale ne. Jako nejsou to kokoti jako kokoti brněnští, ale jsou to Brněnští kokoti jako kokoti, protože... Guardian časopis, no. Nebo noviny teda, lákal na penisové sochy do Brna. A mě by vlastně zajímalo, a že jich tady máte, jako. Jo. Co tady vlastně máte s těma kokotama, jako? Proč každá druhá socha tady vypadá jak penis? Hele, většinou je to nápad, předpokládám, našich politiků. Takže kdybych byl třeba, já jednou možná budu primátorem města Brna, jo, jo. Tak udělám fotbalový míč třeba na náměstí Svobody, ale na druhou stranu myslím si, že to je taková atrakce momentálně, zajímavost, že sem na to fakt ty lidi chodí, hodně se s tím fotí a já vůči tomu jakoby nemám žádný problém, je to prostě, zbíde to po někom, takže pokud to těm lidem nevadí a relativně ty ostatní se sem ještě jezdí dívat a tak dále, tak proč ne, jako když se jim to líbí. Já to jako neodsuzuju, protože asi to je nějaký umění taky, jo. Co já tomu nerozumím. Jo, jako... Někdo řekne, ty vole, to je nádherný obraz. Já to vidím za 4 minuty hotový, vole, že to je, jo, protože nemám na to oko. Ale prostě to, že někdo udělá hodiny ve tvaru penisu, tak... Ještě z toho padají kuličky. Vole. Padají z toho kuličky, lidi se fotí, jo. Akorát mě vadí, že je černý ten penis. Počkej, co máš proti černým penisům? Jako? Nevím, prostě, když už to máme se bavit o tom, že to je teda Brno kokotou, jo? Nebo kokotu teda, protože kokot je slovenský, že jo? Ano. Tak prostě trošičku by to mohlo mít jinou barvu, no. Já nevím jakou, ale... Jako prostě, jakou třeba? Když už se bavím o to, že to je penis, tak je škoda, že je černý. Jakože závidíš prostě. Závidím, jako, jestli protože... černé penisy jsou něčím známé, tak to jako... Protože jsem s pár černochama hrál a potkal jsem je ve sprše, teď neřeším barvu pleti. Řešíš délku. A když jsem si sundal ten ručník a hodil jsem ho jakoby na ten věšák a teď jsem se za ně zadíval a říkám, ty vole, to snad není normální. A on se jako v klidu umývá a říká, toto, že není normální, to, co máš ty, vole, není normální. Takže jediný co, tak samozřejmě ta barva je trošku, jako mě trochu zlobí, ale říkám, já nejsem negativní člověk, takže já vlastně nejdu nikdy asi nic extrémně proti něčemu, co, jako hele, nikomu to nevadí, lidi tím jakoby spíš bavíme, než že bychom tím úplně extra strali. Brňáci si myslím, že si na to zvykli a prostě zbylo to tady po vedení města asi, já nevím, už je to dlouho, 15 let třeba typuju, nevím. Teď tady máme jako další nějaký sochy nebo se něco to, takže mě to jako nevadí, mě osobně to nerozčiluje. Lidi to nesere, protože ten Guardian vás vyhlásil jako Brno mezi 10 nejpodivnějších míst na světě. Díky a pozor, ale myslím si, že držíme nějakou lepší metu, že se tady dobře žije. Jo, to nevím, to taky, to bylo, ano, to bylo tak, nějak jo, takže, top 5. A že jsme podivní, no tak...
Tak to je prostě. No, tak je to jedno z nejpodivnějších míst, kde se strašně dobře žije. Tak. A je to spousta brněnských kokotů. Hele, tak, je tady hodně kokotů. Já jsem chtěl, jakože bychom ty sochy probrali, nebo ty brněnské kokoty. Třeba mě napadne Michal Hašek, ale to půjdeme asi dál, ne? Tak já se nechci pouštět do politiků. Každý z nich určitě udělal i něco dobrýho. Ale mě, říkám, mě trápí ten sport, jako. No hele, ono to na začátku má takový jako sladší trošku to je, ale vlastně to není vůbec ostrý. Neříkám, že to je marmeláda. Ale možná budeš koukat. A mě by ještě zajímalo, víš, co vůbec znamená švancara? Vím, je to hornická hůl. Správně. No. Ale ono to má ještě víc. A pozor, v Německu to myslím, že znamená, že jsou kokot nebo něco takového. Je to velice podobné, no. To, ale krom kokota a hornické sekery, to je taky švancarovat je pobíhat sem a tam. Aha, švancarovat? Ano, švancarovat. A taky to znamená zadák na konci voru, který obsluhoval kormidlo, či takový kormidelník. Čili ty jsi byl vlastně k tomu fotbalu předurčen, protože běháš tam... Tam a zpátky a zároveň si kormidloval tady v Brně, že jo? No. A mě by zajímalo, ty vlastně, já jsem tady měl Martina Fenina a toho jsem se ptal na stejnou věc, tak se jí zeptám i tebe. Když si vzpomenu na jména jako Baroš, Nedvěd, prostě Poborský, Šmicer, Švancara, kam zmizela tahle zlatá generace? Hele, měli strašně famózní ročník, který prostě byl skvělý a dobře se na to dívalo. Podle mě jsme měli jeden z nejlepších útoků vůbec. Jo, Koller, Baroš, myslím si skoro jeden z nejlepších útoků. A strašně k těmhle borcům zlížím, protože něco dokázali i v zahraničí. Jo, jedna věc je se prosazovat u nás, být jako nejlepší střelec nebo dobrý hráč, ale prosadit se v anglické lize nebo vyhrát dokonce Ligu mistrů, za mě jsou to největší bombardáci, který v historii může být, stejně jako Jarda Jágr, trošku mě mrzí, že už dneska k ním tak jako nezlížíme, neumíme si to jakoby připomenout, co dokázali. A tohle to byla éra opravdu od, řeknu, 30 hráčů, kteří hráli dobře v zahraničí a teďka oni se potkali na jednom šampionátu nebo na dvou šampionátech. A když tam přišel někdo mladý a novej, tak vlastně přišel mezi tu kvalitu. Jo? A je to jak v restauraci, v každé profesi, zedník, jdeš mezi bombardáky, který něco umí, tak když nejseš debil, jo, tak se to prostě naučíš. A ten fotbal je úplně stejný. Seš jako kvalitní hráč, proto seš v reprezentaci a teď máš vedle sebe Poborského, Nedvěda, Šmicera, vepředu Baroše, tak každý, kdo tam přijde a je trošku fotbalista, tak si myslím, že je to strašná pomoc. Hodně se to teďka říká jako u mladých, že ti mladí potřebují taky jakoby ty zkušený borce. A to stejný, tak to funguje nároďák. Takže ten nároďák prostě fungoval fakt dobře několik let díky těmhle borcům a já k ním jako vzlížím neskutečně. Je pravda, že je dneska nemáme takhle. No, na to jsem se chtěl zeptat. Kam zmizeli jako prostě? Hele, zmizeli, nám se nedaří prosazovat, nebo nedařilo prosazovat moc zahraničí a nehráli jsme ty top soutěže. Je Liga mistrů, Evropská liga, dneska ještě konferenční a ty kluci, kteří šli ven, hráli dobře u nás, tak ty manažeři je prodali do soutěží, dobrých soutěží, ale oni se tam neprosadili. A když se tam prostě neprosadíš, tak... Trošku ztrácíš formu, ztrácíš respekt i v tom národním týmu a ono nemám než tou sportovní formou a najednou hraješ dobře za půl roku, po půl roce, když nehraješ. Takže je to, já tomu říkám, že se budeme zvedat i díky tomu, že dneska Sparta, Jablonec, byla tam Plzeň, samozřejmě Slávě a ti kluci, kteří dneska jdou ven, tak v těch týmech hrají. Takže já čekám lepší budoucnost, že to zase éra bude. Trošku to euro naznačilo, ale zase nemusíme nalhávat. Došli jsme daleko, Ronaldo už byl na lodi a stříhal si nechty a my jsme ještě hráli. Proto jako trošku jako chci ty naše taky obhájit. Ale není to asi tak fotbalový, jak ty kluci byli. Ale dejme jim ještě čas, mladý tým a bude se to zvedat. Protože v těch zahraničních soutěžích se ti kluci prosazujou a ty naše týmy, které... i hrajou naši kluci tady u nás v Česku, tak se začínají dostávat do těch pohárů. Proto vždycky mám radost, ať jsou třeba anti-Spartan, jo, prostě nikdy Spartě nebudu fandit, ale zase nejsou jako Lojza, abych si nedokázal spočítat, že když Sparta postoupí do Ligy mistrů nebo do evropské soutěže a přijel by třeba Liverpool, tak
je to pecka pro mladý, je to peníze do klubu, prostě je to všechno. Ty potučky se tady pak v tom fotbalovém prostředí natečou a myslím si, že je dobrá zkušenost právě pro ty mladý Spartany nebo Plzeň nějaký slávisti si to vyzkoušet, že teďka hrál Jablonec proti Celtiku, což je skvělý klub, 4-2, dobrý zápas. Myslím si, že jsme se tam vůbec jako český fotbal nestratili a to jsou ty věci, které oni potřebují mít častěji. Porosteme nahoru a prostě já věřím, že dejme tomu, že další šampionát, to Euro, může být opravdu, nebo mistrovství světa, může být daleko lepší ještě než teďka bylo to Euro, jako fotbalovější. Takže ti Šmicerové, Barošové, Kolerové a to, co říkáš ty, tak je takže to jako dobré. Roste, jo? Já věřím, že se to no do toho dostaneme. Ty jsi řekl vlastně, že třeba jdou do zahraničí a mě tam dají na střídačku. Co bys třeba poradil, kdyby se třeba někomu stalo, že by ho nějaký klub třeba koupil za 30 milionů a pak by ho třeba nechal sedět na střídačce? No. Co bys takovému člověku poradil třeba? No, tak mně se to stalo, že jo. Ale ono to je taky složitý. Mně bylo tenkrát 20, vidí na dobrých peněz, klub s tím souhlasil, protože dostali taky dobrý peníze a já jsem šel do velkého klubu. Jo, koupil jsem si auto, takovýhle kola jsem na to měl. Jo, dvě ulice mě slyšeli v říjnu, kde vole, je 5 stupňů, jak jsem jel, prostě debil, namyšlený. Ale měl jsem káru a byl jsem spokojený jako někde v hlavě v tom svým malým světě. Jo, nezdravil jsem lidí, ty vole, jo, prostě debil, no. Ne, ale kdyby to někdo nevěděl, tak tebe tehdy koupila Slávie, že? Slávie, za 30 milionů. Za 30 milionů tam, a pak tě posadili na střídačku. Jo, převážně jsem jakoby nehrál, to je pravda. Co jim poradit? Já jsem ještě měl špatně to, že jsem měl, my jsme hráli na 2 útočníky a bylo nás tam 5, si myslím, jako top. Byl tam Pavel Kuka, Luděk Zelenka, Tomáš Došek, Petr Švancara, pak se tam ještě přidal Tomáš Vachoušek. Myslím, že Tomáš, teď abych byl křesním, už se mi ty jména taky pletou, prostě Vachoušek. A jako celkem velká konkurence a já jsem to neuměl, jako se prát s tou konkurencí. Já prostě radši odejdu, než abych se prál. Já to mám rád jako trošku zadarmo. Bohužel jsem byl takovej, jo, takže jenom říkám, jaká byla doba. A takže prostě více o to porvat, určitě. Já jsem na to neměl tu povahu, vydržet, být trpělivý, určitě nebýt hned naštvaný nebo nafouknutý. Jo, nebo nefandit prostě na té lavičce, ale já jsem prostě měl 4 roky smlouvu a fakt po 2 letech jsem řekl stop, radši půjdu do druhé ligy, takže já jsem ze Slavie Praha za 30 milionů šel do druhé ligy, do Opavy, jo, kde je to na konci republiky nebo na druhé straně, ale Opava mě strašně pomohla, vždycky jako budu za to vděčný, že mě trošku vrátila, za prvé jsem se začal trošku jinak chovat, vážil jsem si každého spoluhráče, vážil jsem si lidi, nakonec jsme postoupili a vrátil jsem se do velkého fotbalu přes druhou ligu, že Opavě budu do smrti vděčný, že mi tam strašně pomohli. Ale ten skok byl velký a učil se dívat i na to, nedívat jenom na ty peníze, ale dívat se na to, jaká je tam potenciální šance, že se na to hřiště dostaneš. Trošku jako být u toho vyčuraný a prostě i ten přestup dneska těch top hráčů v Česku, kterých se bavíme, že mají někam asi pravděpodobně odejdou, tak aby ten manažer zvolil tu cestu, radši ještě o jeden klub jakoby víc, ale aby hráli ti kluci. Petrček se takhle dostal do Chelsea. Jo? A další hráči, který to prostě někam dotáhli, tak vždycky je to jako samozřejmě na tobě. Nikdo ti tam takovýchhle dravců nebo prostě ti, co chcou hrát, je tam daleko víc a je tam konkurence daleko větší ještě než třeba u nás. Je tam větší kvalita, ale dívat se na to, pokud ten 20-letý kluk dneska má odejít 25 nebo 22-letý do zahraničí, tak jenom vždycky přeju, aby hrál, protože radši ho dejte po půl roce zpátky na hostování, ať někde hraje, než aby prostě nehrál a zakrnil. To je strašná smrt pro hodně fotbalistů. Takže kdyby přišla nabídka pro mladého z Reálu Madrid, tak nechodit, jako tam... No tak jako asi glizu nedostaneš. Do Reálu jdeme, ale musíme nejdřív hrát za Zbrojovku. Okay. Za Zbrojovku musí hrát nejdřív, protože to je pro mě... Tam to je základ. Já prostě jsem přesvědčený, že kdyby naskočil za Zbrojovku, tak se rozbrečím. Normálně, když ho vidím, jak naběhne. Prostě pro mě je to taková srdcovka, že si to přeju vlastně úplně nejvíc, ještě fotbalově splněný sen. A tím nechci hanit, ježišmarja, moje dvě dcery, jo, ještě s těma holkama je to složitý.
Jo, zase bych někoho neprotěžoval, ono mít 3 děti, to není sranda. No. Ty, jak to, že on dostal za 4 000 a to dostal za 3,7, ty vole. Tady máš 3 kila a drž hubu. Ono. A takhle nechci právě, aby to fungovalo. Jo, doma. Jenom pro mě, když kupuješ dárky, tak si děláš prostě cenovky, jako aby jsi to dorovnal. Jo, už prostě trošku řeknu. Aj čověče, jo, protože oni ty děcka, ty starší, to trošku jako si to umíjou dneska najít. Jo. A on, jako prostě kopačky dneska stojí 6 000, jo? A ono už to je jako hrozný, jako dát někomu dárek za 6 000, to jsem si myslel, že mu dá 10 dárků, jo, za 6 000. 6 000 a teď krát 3, že jo? A teď on tam uvidí, že má jeden dárek, jo? A přitom je to drahý. A dcera ta zase jezdí na koni, to taky není úplně levné koníček, ty vole. Jo, podkova, víš, kolik jsi podkova, nic ty vole, nevím. Pak ti, vole, ještě dají pro štěstí, vole. Říkám, tání s tím, vole, pro štěstí, vole. Kolik jsem za to dal, ty vole. Jo, ten kůň, kolik toho zežere, to je svině, ty vole, to zežere víc jak já, vole. Teď tomu nerozumíš, jo, jestli to je, vole, Arab, jestli to je ten nebo ten, smrdí to, ty vole, sere to hrozně, vole. Říká, ty to máš doma v obýváku toho koně, nebo jako? Ne, ale jezdím na ty tréninky, protože samozřejmě ho chci vidět a je to teda na druhou stranu hrozná taky jako radost, když ta dcera je šikovná a jezdí ten pár, ona jezdí parkour ještě, abych řekl. Jo, takže je to jako zase pak na těch závodech, oni jsou krásně oblečení, jo, a, ale samozřejmě my máme koně, vole, za 30 tisíc, ne, jak, vole, za miliardu mladá Kellnerová, jo, když to tak řekl. No, ty vole. No, konečně. Toto trvalo. Kremská je pokořená a teď to začne. No, ty vole. Co teď? Jak to řešil? Já to pak řeknu. Řešil to chlebem lidi nebo čím? Ale máme tady mléko. Kdyby jsi chtěl chleba, tak nevím, jestli v Brně je chleba, ale snad nám když tak dají, no. Hele, chleba tady je 100%. To jako... A dobrý. Ty vole, tohle pálí jak svíňa, vole. Co na to manželka večer, když by třeba něco chtěla? Nedoporučuje se? Ne. Teď myslím jako, že fakt ne, jo? No nahoře asi jo, ale dole určitě ne. Ne. Ježíš, to pálí, vole. Ty vole, to jste mě dali teď. Takže mlíko na to mám dát, jo? Na to pivo mám dát teďka mlíko, jo? Ty ne, ty nepotřebuješ? Já zatím, já to zvládám. Já to nezvládám pokousat, ty vole. Mám jako... Tak pohádky, ty vole, babičky. Ty vole, už patří. Akorát jsi zdal jenom půlku, čověče. Jo, ještě jsem to nedojedl, ty vole. Mě dáváš, ty vole. To je zbrojovka teďka, co? Ty vole. Jako za mladá. No a teď, když to konečně teda začalo pálit, tak můžeme taky konečně k nějakému pálivému tématu. No. A to je moje pravidelná rubrika, která se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Aha. To znamená, co tě sere. Tady jsme u toho jídla, tak mě vadí, když cítím, že se něco šidí v tom jídle. Mm-hmm. Třeba objednám v restauraci, tyba to fakt pálí. A vidím, že tam prostě je něco, jakože, že prostě se snaží někde jakoby ušetřit na něčem, jo, ať už je to, já nevím, teďka plácnu, třeba něco jako seředí, jo, nevím, kečup, tatarka, nebo prostě nějaké takové věci, nebo omáčky prostě, že to není prostě rýža třeba, jo, rýža je to krásný příklad. Počkej, rýža se dá ošidit? Chopíš tu levnou, jak je to znát přece, ne? No to je pravda. A radši dám o 4 koruny navíc, o 5 korun, o 10 korun dám navíc. U té rýže je to třeba nejvíc znát, jo, mně to přijde. I u meníček jako. Dneska se asi zhodneme, že meníčko už pod 100 korun taky nenatlačíme. A nějaký love, když už člověk kde chodí na meníčka, tak asi vydělává. A prostě, když to bude o 10 korun dražší, ale bude ta rýže kvalitnější, tak proč to, si myslím, že to lidi dají. Takže když není chuťově dobře udělaná jako příloha i, kde si myslím, tyba to pálí, jak se udělalo. Já vím. Proto já držím teďka hubu a poslouchám. Ale možná mi to pomůže, že hodně mluvím. Ale ne, to naopak zhoršuje. Jestli si mám dát to mlíko, nebo se na to pivo. Bo. Ty vole, tak zkus oboje. Jo? Takže mě vadí, často mě v životě vadí prostě šíření během jídla. Vadí mě, když jsou lidi vychcaní, to říkám na rovinu, to prostě nemám moc rád. A na světě
Člověče, vadí mě, když jsme u té politiky, že se trošku podřizujeme vždycky někomu a začíná mě vadit ten pseudorasismus, to mě vadí strašně teď, co se teďka vytváří pomale dneska. Já mám černýho psa, nevím, jestli nebude problém za půl roku. Ale tak dneska už jsou rasistické černé díry, takže jako bacha, to si nedělám prdel. To jako... Může být, jo, Karel Černoch by měl asi zákaz zpěvu, vole. Už takový ten pseudo rasismus, který je nám pořád jakoby potlačený. Já vždycky říkám, jsme Česká republika, chceš tady žít, tak je úplně jedno přece, jak to, hele, vzali jsme mezi sebe, když řeknu pracovní síly, Ukrajince, i Slováci celkem jakoby u nás pracují, ale jak nebudem řešit, že by to byly jiná barva pleti. Vietnamci, kurva, všichni víme, že Vietnamci jsou magoři na práci, furt dělají, furt dělají, furt mají odevřený. Jako to, že ty večerky nějak vypadají, OK, ale prostě nevadí nám, protože extra nedělají bordel, není s nima žádný problém. Cigány, co si budeme vykládat, já jsem vyrůstal v cigánské čtvrti, bylo s nima zlé, dneska už je to jako taky relativně jakoby komunita, která si uvědomila, že taky občas je potřeba chodit do práce, jo, anebo prostě nedělat jenom ten bordel, jako. A taky jsme si s nima přizpůsobili žít. A mě by určitě nevadilo, kdyby vedle mě ve vchodě žil někdo jiný barvy pleti, ale nesmí mě říkat, že se mám v poledne modlit, anebo že prostě v nedělu se nezapíná televize. Kurva, jen to. Naše země, naše podmínky, naše nějaký tyhle. A trošku mě přijde, že z toho západu k nám chodí na ten východ trošku takový signály, jako ty vole, oni jsou takový jako špinaví, vole, nevím. A mi to tak prostě přijde, jako že hodně to teda vztahuji na fotbal, jo? No tam je to hodně, jako tak to můžeme. Já jsem to teda tady před nějakou dobou řešil, ono to pak utichlo, ale teď jako by mě vlastně zajímal tvůj názor tehdy, jak byla ta aféra s tím Kamarou a to, jak ty jsi to třeba vnímal tady tohle? No přesně takhle jsem to vnímal, že vlastně nebyl důkaz a to, že si fotbalisti dneska mezi sebou řeknou na manželky, na děti, vole, na barvu pletí, vole, na vlasy, jo, tak je normální prostě věc při fotbalu, když chceš vyhrát. A tady došlo přesně k tomuhle. Určitě mu 100% něco řekl, na to jsou 100% jako, je to jasný. No. Jestli mu řekl, že je černý nebo bílej, to ve finále nebyl důkaz. A on dostal prostě, odsouzený byl, ty vole, neskutečně. Vlastně jako kariéru mu to jako ovlivnilo strašně. Dokonce vím, že jsou tam velký tlaky na to, aby dokonce úplně jako třeba skončil. Jako fakt? No, něco jsem jako zaslechl, hrozný. Jakože prostě... Radikálně potrestaný, prostě úplně, jako doufám, že ne. Jakože vyšleme tu prostě tu message, že tohle jako ne. Jo. A vlastně co, jako všichni víme, že něco pošeptal, všichni jsme někdy něco řekli někomu na té silnici třeba nebo někde a prostě, i když je to jakoby takhle mediální sport a takováhle soutěž, na které se to z úrovni stalo, tak prostě nebyl důkaz. Já tvrdím, že Česká republika, respektive český fotbalista byl potrestaný jenom proto, že to je Čech. By se to hrálo s německým třeba týmem, tak by ten trest nedostal. To tvrdím já. Že oni nám tímhle dávají najevo, že jsme pro ně jakoby míň, než jsou oni, a že prostě to tam trošku jako, vím, co se dělo ještě po tom zápase, zamčeli, zadělali kamery. Počkej, a co se dělo teda? No po zápase oni... To nevíme my zase. Oni je nepustili do šatén, zadělali kamery, kde to šlo, a vlastně tam si to přišli s nima vyřídit přímo s tím Ondrou Kudelou. Ano, to tam bylo, no, že pak ano, dostal dělo a... Dostal facana. A má jediný štěstí, že to neviděli ostatní slávisti kluci, protože by tam jako byla mela velká, jo. No. Protože si myslím, že jestli se něco umíme, tak se umíme prát. A určitě líp než možná ti fotbalisti, kteří tam byli. I když jako neříkám, že každý dneska má svaly, ale co vím, ty slávisti někteří, tak se umějou prát. Ale to není teďka podstatný. Jenom tvrdím, že prostě tohle mě ve světě teďka vadí ten pseudorasismus. Poslední kauza je vlastně, že Sparta bude pravděpodobně hodně potrestaná za to, že hrála teďka vlastně s Monakem a černý fotbalista dal gól. Utíkal pod kotel, tam dělal nějaký jakoby to a stadion, respektive ten kotel na to reagoval rasisticky. Jako jak? Já to vůbec nevím. No, myslím, že bučeli nebo něco takového. Jo. Takže vlastně nikdo zase neřeší, že on to teda vyprovokoval, jo, ale řeší se vlastně to, co se stalo. Někdo mě řekne, až tohle třeba uvidí, řekne, to je debil, ale já tvrdím, že kdyby on to neudělal, tak by to třeba vůbec ten poput jako nebyl, jo. Neříkám, že to je správně nebo špatně,
Myslím si, že nejsme rasistická země, to říkám na rovinu, protože když tady bude sedět 10 černochů, tak tady určitě nebude rvačka. To teda jsem 100% přesvědčený, pokud se budou chovat slušně, samozřejmě. Ale to takhle je, i kdyby tady sedělo 10 Vietnamců, 10, nevím co, Švédů, Albíní. To je jedno. Ale já, nebo 10 bezdomovců. To je pro mě. Já se to tady snažím zakrýt, vole, že jsem si u kousku zubu. Ty nejseš bezdomovský typ, ty seš ten vikingský typ. Jo? Jak máš ty... Ty vole, to jsi to trefil. Jseš vikingový typ. Takže prostě jenom tvrdím, že nejsme rasistická země, ale oni nám to jako podsouvají, že jsme rasisti. A bude problém, protože jednoho dne se fakt naserem a něco se stane. Protože my jsme to doteďka vůbec neřešili. Když jsme byli rasisti, tak nejsou přece cikáni, ne? Nebo prostě nežijou tady. V Praze je hrozně moc cizinců jiné barvy pleti. I v Brně už je to studentské město, potkávám černochy a nikdo jim nic nedělá. Proč by jim někdo něco dělal? Pokud jedeš Česká republika, linie, řády a tak dále, tak si myslím, že není problém. Akorát prostě se to pseudo podsouvá, tady pošeptání do ucha, dneska něco pod kotlem a vytváří se z toho strašně mediální tlak a pomáhá tomu právě i ty sociální sítě a tady ty věci. Já to odsaď dom to mám 15 minut a vím, že nemám benzinku po cestě. A jedeš autem? Jedu autem, ale půjčím si pár těch papírků, můžu? No jasně. No potom jako. No to budeš možná, no právě. Přemýšlím, že možná dneska trhneš rekord, jako. Jo? Za jak rychle jsi to ujel. No to já nemůžu zase, jo. Já jsem, už mě to třikrát vzali, teďka jak je ten bodový systém, já si na to nedávám pozor. A chodí o mě blbosti. Třeba na 50, 64 a takový. Jako já nejsem úplně jako blázen zase. Já tohle nepálí, ale. No to znamená, že teda bychom měli do toho druhého. Tak to neje zbytečně. Tohle nepálí. No to z začátku vypadá, že to nepálí. A pak to pálí. Tak. Takže pro mě je to strašná premiéra. Děkuju za to. Nebo takhle, no, teďka děkuju. No já právě jsem si říkal, že ještě nevíš, jaké další premiéry tě možná budou čekat. Jako za pár hodin a tak, jako třeba zítra. No zítra to bude průser. No. Doslova. Přemýšlím, co na snídaní, asi suché rohlík možná. Máš nějakou, tak musíš nějaký poradit, kurva. Já nejím. Ty mi tady dostaneš poslák, jak si mě, vole. A místo, abys mě řekl, hele, já jsem zjistil, že máš 50 dílů. No, tak no, ty 50krát musel se ráno, vole, trpět, jak směl. Ty vole, švanci, tak si posaď, já ti nakreslím graf, jo, elektronickou tuškou. Jak to máš dělat? Nic neže. A nevzdaluj se druhý den od hajzlu. Tak do 12 hodin. To je, vole, takhle ti to nakreslím. Ty jsi nejvíc trpící moderátor, no, vole, ze všech, vole, talk show, který je jsou. Je to dost možné. No to je 100%. Jako nevím, jestli Kraus třeba takhle trpí, jako... Ne, ten nemůže, asi ne. Ten nemůže trpět. Asi trošku ještě poslední teda si dám, že budu asi za 4 hodiny nebo za 6 hodin budu řídit. No, no dej, za 8 si říkal, za 8. Za 8 vlastně. Točíme 7 ráno teďka, takže... Je 7 ráno a... Nějak odpoledne, že vyrazíš. Ale... Ty vole, to pálíme. No já teďka, když už jsme rozhodnění, tak já už mám takové jako ohnivé otázky, tak by mě zajímalo, ty jsi v jednom takovém zajímavém pořadu, který jsem viděl na tvém Instagramu mimochodem, jsi řekl, že jsi celkem orgazmus schopný. No. A to tak třeba dvakrát, třikrát týdně. No, a platí to pořád? Hele, co si budeme vykládat, je to hrozně o těch babách, jo? Jo, je tam množné číslo, jo, teda pořád. Když přijde unavená, tak je to s ním složitější. Že třeba já jsem takový typ chlapa, který jako fakt má na to chuť jako pravidelně. Mm-hmm. Respektive, a pozor, ale není to jenom o mně. Jo? Já se to snažím vysvětlit ženě, že teď to převedu na fotbal, já chci, aby byla vždycky remíza. Prostě, aby byla spokojená. Ale chápu zase, že když chodí ženská do práce, chlap do práce, jakoby náročné práce, tyhle to pálí jak chůra. Takže na to není zase taková chuť, jako máme děcka, že jo, takže, ale jenom říkám, že tak jako dvakrát týdně bych si představoval sexuální život teďka v těch 43 letech, kdyby tak jako fungoval. To je dobrý. Blížím se k tomu doma celkem, jo, ale začala chodit po mateřské do práce. Práce je, vole, to je svíňa, vole, na tohle, vole. Jako má dobrou práci, jo, jako dělá ohledně financí, ale samozřejmě tím, že děláš s lidma, tě vyčerpávají a už pak chodí jenom taková unavenější, takže jí to někdy musím jakoby odpustit, ale zásada zůstává furt stejná a i když spíme spolu jednou týdně, dvakrát týdně, tak prostě chci, aby byla remíza, no. Mm-hmm. Takže dneska jí nebudu dávat ani pusu a půjdu rovnou dolů, aby byla taky remíza.
To bude dneska ohnivé, ty vole. Dneska bude, vole, říkat, to, bude... to není má, možný. Máte sousedy? Ne, ale ona jde zítra s holkama na kafe a bude celou dívat, ty vole, super, vole. To bude, holky, to byste nevěřili, ty vole. To pálí, jak smí, jo. Borec. To bylo žádné. Borec. Je brněnské borec, ty vole. A mě by zajímalo, kdyby jsme na to zaspomínali, nebo takhle. Já jsem tě tam viděl, co to bylo za pořád, ty vole. To bylo nějaké, Čoče, to něco mě, jako peříčko, ty vole. To mě strašně bavilo, protože to bylo hodně o jako sexuálních pomůckách. No, jasný, a ty jsi tam držel nějaký, jo, vibrátor, hadáš, ty vole. Hadáš. Já to třeba vůbec nepoužívám. Či počkej, to je něco jak čmaňa, když dává v kufru. Ale... Ano, úplně stejný. Takže přemýšlíš, co to je. Chápu, že máme mezi sebou lidi, kteří mají rádi sexuální pomůcky, a já mám třeba kamaráda, který si nechá za kule dát činku, jo? Třeba kilovou činku, on je rád, že mu to tahá kule, tahá u toho fackuje. Jo, jsou prostě jak to, každý soudruh má, aha, jiný přání. A to není nic na komunisty, jenom že jsem si vzpomněl na to brata Hláška. Počkej, já jsem si tam teď vybavil Filipa, to asi ne, ne, Vojtěcha, vole. Já jsem chtěl říct tu Hlášku z toho filmu, myslím, že z Tankovýho prapora, to každý soudruh má jinak, nebo jak to tak podobně bylo. Jenom chci říct, že máme mezi sebou lidi, kteří ten sex mají posunutý úplně, někdo má rád latex, jo. Se oblíká, někdo prostě to má rád v nákupním centru, vole, v Albertu, vole, za kastlama, nevím. Plácám, jenom říkám, že každý jsme jiný. Ale já třeba tohle nepoužívám, takže pro mě to byla úplně španělská vesnice. Jo? My třeba nejsme takový, že bychom si pustili doma jakoby porno, aby nás to jako nakoplo, tak by to tu chuť na to máme. My si to i řekneme. My si jako řekneme, hele, tak a jo, co? Já jsem dneska unavená. No, děcka už spí, jo. No, spí, jo, takže chrápo. Jo. Ale to je jedno, jenom říkám, že je to v nějaké komunikaci, ale každý jsme jiný a u nás to třeba úplně nepreferujeme, takže já jsem dostal do ruky něco, co jsem si myslel, že je třeba, já nevím, fén, vole, jo. A on to byl nejnovější vibrátor, který prostě má dneska několik rychlostí, jo, teď se to ještě různě hejbe, ono se myslí i na klitoris, když to řeknu teda k ženským, ale i na varlata, jo, takže fakt jsou tam jako zajímavé. No, na moje tam máš takový, tyhle to pálí, vole, počkej. Počkej, co tam? To je to vibrát, jak může to normálně, se na oboje teda. Normálně, jak to mám, takhle to má takový jako háčky a teď ze spodu to jde jakoby dovnitř ženy a tohle z toho ty si dáš jako kolem kulí a ono to jako dobře vibruje a vlastně jsme spokojeni jakoby všichni, jo? A vlastně, jestli to chápu dobře, tak tam má být někdo třetí, který ještě, jako protože vlastně vevnitř je ten... Vibrátor, tyhle, no. Jsme se do toho zamotali. Já taky. Já nevím, jak z toho mám. Ale je to tak zvláštní vibrátor, že bys vůbec neřekl, že to je vibrátor. A tohle je pořad, který vlastně vstupuje do sexu lidí, kteří jsme tam byli. A vlastně jsme najížděli na různý témata. Jo, třeba jenom, jak si připadáš při sexu, jestli jsi, vole, Brad Pitt, vole. Čekaj, jak si připadáš při sexu? Já si připadám normálně, vole, jako skvělý fotbalista. Jedeš to prostě, jo, ty vole, šibenice, ty vole, jasný, vole, do rohu. Doprava, vole, doleva, vole. Jo, akorát, vole, dozadu se mi... Občas v offside-u. Dozadu se mi nechce, vole. To zůstává furt stejný. Tak ne... Takže dozadu se nevracíš, věříš brankářovi, jo? Nemyslím dozadu jako dozadu, ale myslím, no, jako ven. Jo, dobře, já bych možná serem na to. Posunul dál, mě ještě zajímalo, jestli jsi měl nějaký jako nejdivnější nebo nejtrapnější věc, co se ti stala buď při sexu nebo na prvním rande třeba. Tak nejtrapnější věc, moc krát se mi to stalo, omlouvám se všem holkám. Je to prostě jasně, že když se prostě uděláš hned, že jo, to je prostě trapas. To stane se, no. Jako to... Jo, ale přijdeš domů, ale ona že... už pak nezavolá. Takže určitě... Jako to, rychle, tobě ne, někomu je. Jako, rychle, ne, stalo se mi to moc, já nebudu machrovat, prostě tak to je, že rychlej orgasmus je trapas hrozný. A trapasu jsem zažil, když má strašně moc skoro v tom fotbale, když netrefíš z metru prázdnou branku, ty vole, to seš všechno na tom stadioně, pak seš úplně všechno od Trabanta, vole, a po, vole, Kokota, vole, z Brna. Jo, teď si to hrozně užívám, jak... těch médiích vystupuji a hraju první BC, jsou nižší soutěž, hraju za Vilémovice, tady kousek za Brnem. A tam, když se ti něco nepovede, nedej bože, spadneš v balón. To už jako díky té nadváze taky stane. Ty běž do televize, vole, vem si sebou aj tu tušku, ty kundo jedna, vole. No. Takže tam jsou super hlášky jako směrem k tomuhle. A jo, a ještě si jde pudr na hlavu, jo. Vždycky, to poslední hláška byla, vole, jo, ještě se napudruj, vole. Nebo namaluj, ty vole,
Jo, takže to jsou trapasy, které prostě v životě patří, ale zase jsou u té své povahy, nedá se nic dělat, já z toho vždycky se snažím odlehčit. Jo, takže vstanu a řeknu, ty vole, ty kořalky jsem neměl pít včera, nebo něco prostě, jako si tam odlehčuju to. Trapasy k životu patří, nebo to, jak se s tím umíš propasovat a jestli vlastně má to takovou, já na to mám takový názor, jestli ti vlastně vadí, jak u toho vypadal, anebo prostě se s tím dokážeš smířit. To znamená, jestli jsi jako strapnil, že teď vypadáš u někoho blbě, jo, a vlastně to tě vlastně vadí, anebo ti to vadí kvůli sobě, že to třeba neumíš, jo. Takže mě spíš vadí to, že spadnu o ten balón, protože už jsou prostě tlustej, vole, a už prostě to, mě to tak nejde a už mě ten balón tolik neposlouchá, než když jako se mám trápit, že tam někde na nějakém městečku mě nadávají lidi, že jsem trapnej nebo že jsem spadl. To mě tolik nemrzí, spíš mě vadí, že fakt jako nad tím přemýšlím, proč se to stalo a vyhodnotím si to jako by teda sebekriticky, což já teďka dělám hodně rád, že vlastně i přemýšlím jako nad svou psychikou, nad věcma, co dělám, že někdy jsou třeba zlej na lidi. Až jo? Takhle. No někdy jsou jako protiva, už jako. Fakt se mi stává často. Už na tebe jde ten důchod, jo? Už to cítíš. Se mi stává, čagan v ruce a jeden. Stává se mi často, že, a teď se mi to teda stalo v tom Chorvatsku taky, že, a to nepotřebuji na Chorvat, jenom ben, říkám, jako, že promiň, prostě. Promiň, no. Měl jsi v Chorvatsku ponožky v sandálech? Ne. Takhle daleko to, studiu, takhle, to jde z Prahy, to k nám nedojde nikdy. že třeba se s tou lidí vyfotit a to nemachru, nepotřebuji machrovat, jako, a už je mi to protivný, jo? Nemám to už jako, prostě chci mít klid a tam já si řeknu, ty vole, ty jsi debil, vole, ty lidi, vole, jsou rádi, že tě vidí, prostě tě nějakou formou, to, že se chce s tebou někdo vyfotit, je důkaz toho, že tě asi teda má rád a třeba tě i respektuje nějak názorama, takže tam já třeba pracuji na tom, abych nebyl protiva, abych nebyl ten, vole, prostě, jako můžeš pak působit jako namyšlenej, ale jenom prostě nemáš náladu, takže tam já trošku pracuji třeba tady s tímhle, abych prostě byl větší takový pohodář i v době, kdy nemám právě tu náladu, tak, protože jinak jsou jako pohodář, já se fakt považuji za, já když nakupuju, tak já s tom mám radost, já se zdravím lidi, jak jsi největší, a nevíte, tyhle. Prosím vás, vole, kde tady nandu sirup, vole, protože, vole, sirupy, vole, nevím, kde jsou, jo. A ona, to já, vy jste tam do třetího regálu, já jsem v prdě, říkám, paní, prosím vás, vidím, že máte okny, jak si mě, pojďte se mnou, vy jste taková sympatická koc, hledám jahodové sirup, ty tam dondeš, vole, tam je 12 jahodových sirupů, vole. Takže voláš dom, které bereme, vole, jo. Protože samozřejmě už jsou z toho vyškolené, jeden má klasické vršek, jak odpívá, druhý je takové to odcvakneš, jeden, vole, nemá cukr, ty vole, to taky nechápu, vole, že sirup nemá cukr, nebo je nějaký bio, ty vole, to jsem úplně hotový. Jo. Takže jako ono je to pičovina, že jdeš nakoupit, ale já si to snažím dělat jako radost. Paradoxně zase procházím ty regály a vidím, co tam majou. Takže 10 deka s rohlíčkem vždycky je součástí nějakého nákupu. A od Godha je počínají až právě potom pochodkové. Takže a jsi do pochodkáče, jo? Mám rád pochodkové a my tady v Brně máme na Pekařské jako vynikající jako chlebíčkárnu, tak tam chodím hrozně rád, tam mají takové jakoby chuťově, mě nejvíc připomíná ten komunistický vlašák, co mě můj táta kupoval v sobotu ráno, 20 deka, 10 deka feforonkovýho, to teď vidíš, takže tam ještě kruh se uzavírá. Uzavírá. 10 deka feforonkovýho, z kofolo, z to poctivo skleněno kofolo, vole, ta byla vždycky studená, jasně. A máš pravdu, feferonkové je vlastně můj vlastně kruh se uzavírá. Hele, my se dohodneme, že buď si dáme půlku nebo celou. No to si nedáme celou 100%. Ne? takže si dáme asi půlku. Je něco naposledy, co chcete, ještě nějaká otázka bude potom? No pak budou právě ty nejpálivější, je, víš, jo. Pak musíš být nejvtipnější. Tak počkej, já říkám většinou příjemnou smrt ještě, tak si tak ťukneme. Příjemnou smrt, jo. Ale ty jsi ukosil skoro celou. No tak, já už to taky chvíli udělám. Kose, vole. Počkej, já jsem to vdechl. A to už to je hrozný. No to je blbý. Tak, mě by teď já mám takové ty takové psychologické, psychoanalytické vyloženě otázky. Mě by zajímalo, kdyby ses mohl na něco zeptat pana prezidenta, co by to bylo? Jako úplně vážně? Jako úplně vážně.
Teď totiž mluvíš jak... Tam ta kamera je zaplá. Pane Miloš, já bych se chtěl zeptat, jestli umíte plavat. Technická. Vole, jdeš plavat, bereš si sebou člun, jak můj, vole, 14-letý syn, a máš kolem sebe 15 lidí. Vole, ale pozor, nebavím se teď, že má nějaký aktuálně zdravotní problém. No ne, to... On to dělal, ty vole, ještě před 6 rokama. Ty vole, mě to dají do rosu. Takže dotaz v tom. A kdybych teda ještě mohl mít pod dotaz, jestli to jako myslí vážně, hele, já vůbec nechci řešit politiky, ale mě on přijde, jestli z nás dělá prdel. Ale jako fakt, myslím. Normálně, jo, on prostě, a já neříkám, že jsem u něho neměl, že u mě on nebyl respektovaný, já respektuju, pro mě to není úplně jako, že bych to házel, já politiku paradoxně i mám rád a sleduju, a to, že se tam třeba celkem dost čekajou, to je taky jejich věc. Ty vole, to pálí. Ale jako myslím si, že on si fakt v některých věcech z nás dělá jako záměrně srandu. A ať si udělá, ale on je reprezentativní typ naší republiky. A teď to přeženu na Slováky. Ta ve finále může říct cokoliv, ale minimálně, kurva, je to pěkná baba. Předpokládám, že uzvolili. Že uzvolili i protože je jakoby chytrá nebo prostě něco dokáže. Ale krom toho je i pěkná. A je i pěkná. A bojím se, že současný prezident není pro nás úplně reprezentativní typ. Já s tím souhlasím. Takhle končí každý host? No. někteří i hůř. Mě by zajímalo, to už jsou takové opravdu filozofické, ale co bys dělal, kdyby přišla zombie apokalypsa? Já nevím, co je zombie. Je něco jak Miloš, ty vole. Zombie, já nevím, to jsou taky duchové, nebo... Ne, to je oživlé mrtvoli. Jo, oživlé mrtvoli. To je teďka in. Hele, tak... Jak bys přežil? Chtěl bych, aby ke mně přišli sami kuchaři a sami bývalí pěkný baby. Takže kdyby zombie mělo povstat, tak tyhle lidi bych si psal kolem sebe. Určitě bych chtěl kolem sebe Láďu Menčíka. To bylo, vole, super, vole. Měl, to bylo dobrá zombie. Měl zvonky, vole, jak směl. Já mám rád. Prostě vtipy a zase se vracím k těm našim hercům. Určitě bych chtěl mít ty, co dělali tu slávu a to herectví tak, že nás to bavilo. Že jako chtěl bych mít kolem sebe tyhle lidi, protože já opravdu si často pouštím Izera vtipy a Donutila, pořád se něco děje a různý další na právě tom YouTube a tady těch věcech. Ty vole, to je strašné. A takže když by mělo přijít nějaký posmrtný život a znova se ke mně dostat, tak bych chtěl tyhle lidi a Diego Maradona. Tak já se zeptám na moje poslední dvě klasické otázky. První, co bys vzkázal hejtrům obecně? Jo, to jsou ti, co mají potřebu ty komentáře, no. A tyhle. Hele, tak to je jejich nešťastný život, kde já tvrdím, že nemají ani Vánoce, pokud teda hejtujou jenom negativně. Jo, jsou lidi, kteří ti hejtujou něco a ty si z toho něco můžeš i vzít, že třeba si uvědomíš, ty vole, on má v něčem pravdu. Ale pokud jsou to jenom tady tíhle, co hledají to negativno, tak já to fakt hážu takhle úplně, jako, já to zapomenu snad za 2 vteřiny. První cestu k ledničce už na to zapomenu. No a moje poslední teda otázka, co bys naopak zkázal lidem, co krom mrtvice si jdou za svým snem, stejně jako ty. To vypadal s tím jazykem chvilku, no. Víš, jako... Lidi, co si jdou za svým snem, jsou to většinou, nejvíc vidět jsou samozřejmě sportovci, protože jsou v médiích, ale jsou lidi, kteří dokázali vypracovat velké firmy, neví se o nich a začínali třeba v chudé rodině nebo jim umřeli rodiče a prostě řekli si, že takhle prostě žít nechcou, že chcou žít jinak. Velký respekt a čím víc se o nich dozvíme a budeme se od nich učit, tak je to jenom dobře. Já si myslím, že já jsem třeba takový nebyl, já jsem spolíhal hodně na talent a tím jsem vlastně prošel. Ale lidi prostě, kteří jako takhle, tak pojďme se od nich učit. A nemusí to být jenom jako u toho sportu, jo. Myslím si, že třeba v divadle je to ještě horší, ta konkurence je tak obrovská, že těch talentovaných herců máme tolik a
a každý takový, který jednou z nich bude Menšík nebo Hrušínský, jo, kteří prostě nás do dneška baví, jo, a já jsem strašně smutný z každého, kdo umře. Fakt normálně mě to bolí za ně, ač je neznám ty lidi. A bojí mě to, protože no, vím, že co pro nás udělali. Libuška Šafranková, kurva, to byla ty vole, popelka, vole, jak svině, vole. Jo. To byla největší popelka ze všech popelek. Jo, ale byla dobrá i v tom seriálu Náhrdelník, jo, ale tím, že já jsem fakt magor na české věci, tak já to mám všechno zmapovaný. A takže mě líto každého takového, co něco dokázal, ale zase se pojďme třeba zjistit, jako jak to bylo v dětství. Jo? Někdo má problémový rodiče, nemůže si ty rodiče vybírat, chlastají nebo drogy. Hodně se věnuju třeba člověče, jezdím na ty různé takové detekční zařízení, kde ty děcka jsou, a tam je to procento šílený, vole, když to skončí v kriminále nebo na ulici. Jo? Se hrozný čísla, velikánský, to je strašný. Ale prostě jsou závislí už díky tomu, že prostě nemají třeba rodiče. A tady je to super příběh. Přitom nemusí být to nějaká celebrita ze sportu nebo z herectví, ale tohle je skvělý příběh. Já jsem byl, vole, feťák, v 10, ve 12, v 15, v 18 jsem s tím uměl seknout. Dneska jsem úspěšný manažer, vole, výrobce, vole, šalin. Jo, nevím. Jenom říkám, že od těchto lidí bychom se to měli jakoby trošku si přečíst nebo podívat na nějaký dokument. No tak to jsme to krásně zakončili. Já teď tyhle hledám omáčku. Počkej, to mě chceš, vole, říct, že ještě něco bude, já jsou, vole. Ne, to už je jenom dárek. Už je jenom dárek, ty vole. Já teďka jedu. Teď už jsme to skončili. Já to vemu jenom přes Bohunice a vemu to, vole, buď to na žlučník nebo na slepák. Tady máš moji omáčku. Uzná na ten slepák bych to. Ta už nepálí, ta je spíš dobrá. To je dobrá, jako, to je tak třeba druhý stupeň nebo to. A je to tak, masíčku. Je to k jogurtu, si to můžeš dát k čemu chceš, k jogurtu, ty vole, no, ke zmrzlině, k čemukoliv. Mě to mlíko dneska jako pomohlo. Petře, vzhledem k tomu, že jsi to absolvoval, máš poslední možnost teda tady zpromovat, co uznáš za vhodné, co potřebuješ. Tak začíná to možná na Z, pokračuje na B. Tak zůstanu u tohohle pořadu. A pozval bych další, aby se toho nebáli, ač jako já jsem posera velký. Přátelé, dá se to přežít, pojďte do toho. Myslím si, že to je příjemná zkušenost a ještě teda nemůžu hodnotit, nemám za sebou zítřejší ráno. To jsem chtěl dodat, že to jako... Věřím tomu, že zítra odpoledne hraju zápas tady za tyhle, že nedej bože, abych víc běhal. Takže všem bych chtěl zkázat, co oslovíte, ať do toho jdou, že to je fajn, příjemná zkušenost. A musím říct, že i příjemný povídání, my tady máme, já jsem to počítal, asi nějakých 1500 diváků. No, 2000 možná to bylo. 1500 platících, 2000 celkem. A jsou dobří, že i drží hubu, protože nemáme porty a jede to dobře na hlas. Takže tak máme, já děkuju publiku, byli jste jako famózní. Děkujeme. Já jsem se musel několikrát obětovat po pavě třeba. Fakt jo. No, to jsem se postaral o manželky hráčům. Zdravím všechny, ahoj. Někdo si dá ruce za to. No a automaticky se zezadu jde a ti, co samozřejmě mají tu dobrou velikost, tak jo, to ty jako nejsi, ale to dává do ruky. Já jako věřím, že mě je 43, hodlám tady ještě jako srát lidi hodně dlouho. To už je ta, já už si prostě neumím vykládat pražsko-brněcký. Lidi, ježišmarja, ať si, vole, čo, postavte si 9 baráků, mě to úplně na to nezáví, ale udělejte to, už to prostě raz udělejte. Zdar a sílu, prosím, kdy plánuješ založení oficiálního náboženství Zbrojovka Brno? Předpokládám, že pán naráží na to, že my jsme 40 let nic nevyhráli a furt fandíme. Že já jsem pochcal třeba 14, vole, u nás fotbalových stadionů. Bral jsem hodně peněz, to taky skurvý charakter, z 12 000 na 300, vole, on to byl celkem skok. Jako se Standou Hloškem. Jo, se Standou. A vlastně potvrdil to i Petr Gottwald, vole. Jo? Když dám někdo stejně gólů na Euru, tak kurva, tak nechám udělat dvě tyhle skrinky, vole, napíšu tam, vole, seš borec, vole, a dám to dvou borcům, ne? Takhle, děláte i něco prospěšného? Ne. Jo, jo, to jak dělali pro tu vládu. Ano, no, to jsou... A to jsou youtubeři? No. To dělají pičoviny hrozný, jo. Se líbí, že tomu říkáme schodek. Podle mě to je macocha jak víno, vole. A ještě by mě zajímalo, hele, když přijede třeba Pražák do Brna, jak ho přivítáte?